Čau, to je tady Michal, vítám vás u tohohle dalšího děkovacího videa a tentokrát, když jste poznali z názvu, tak je to o tom, že po dvou letech zase obměňuju grafiku kanálu, čili tentokrát děkuju Lenimu, kterého už určitě znáte, protože jsem s ním nějaký ten pátek už hraju, takže mu tím to teda děkuju, že mi v programu Photoshop vytvořil tu grafiku, já se můžu podívat, kdy to přesně tvořil, že mi to ještě ten den posílal. No, vytvořil mě to 20. října 2016, 16.51 mám datum přijetí těch souborů, posílal mě to přes Skype a tentokrát jsem si u toho mohl trošku být a mohl jsem si říct, jak to bude vypadat, protože jsme volali spolu přes Skype a pouštěl mě sdílko, když to tvořil, takže jsem se na to mohl dívat a no, vytvořil mě to tamto jsem točil tu poslední děkovačku ke grafice, jsem točil 6. listopadu 2014, no a dneska máme 2. listopadu 2016, teďka je 14.10 dopoledne, čili mělo by se říct, že po dvou letech mám novou grafiku ke kanálu, já jsem to už sdílal na svých Facebook stránkách a pustím vám tam ty obrázky, jak to bude vypadat i teda teďka při renderu, čili až dokončím tady to video, tak vám tam ještě pustím ty dva obrázky, tak jo. Čili ještě tady jednou děkuju Lenimu a odkaz na jeho kanál bude to v popisku videa, máte ho u každého videa, když spolu hrajeme a nenapomeňte se podívat, podpořit ho třeba tím lajkem, komentem, sdílením, odběrem, čímkoliv bude dát. Aktuálně má něco kolem 150 odběratelů, čili je určitě rád za každý odběratele a no, ještě jednou tálený díky, jsi moc hodnej a no, to pro tohleto video bude všechno. Děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbí ta grafika, co mě Lenny udělal, dá si s ním docela práci. Trvalo to asi půl hodiny, než to vytvořil, tak jo. A já se vám teda pro naše kopči a zase někdy u dalšího videa. Ahoj.